Já tady to moc neudělám bez té straničky. Já nemám hlavně toho Death Trader, takže tady se... Já taky ne, no. Vole, kámo, on mi bere mega rakety. Zdravím lidi, já snižuji vás uhaček na serveru Survive Games a děláme tady Only Iron Challenge, kde tady budeme používat jenom čistě ironové věci a už teď máme nějak máme rozhranou hru, máme teď hned tým vedle nás a jelikož by nás potom hodně ohrožoval, tak ho musíme zabít ještě v nějaký začátečnické fázi, tak já se rychle hodím na meč nějaký sharpness, pokud tam nějaký sharpness, tak vůbec dostanu, protože bych jo, sharpness 3, ale to je na knížku, takže ještě jo, sharpness 3, máme sharpness 3, hodím na sebe armor, máš tady, jo, tady brewing stand, takže vycraftím pouťáky a jdem asi na ně. Jo, já jsem tady s King Santorem, ahoj. Jo, jo, čau, čau. Jsem tady teď úplně zapomněl. Jen rozlič to vodu na dole, potom ji rozli, když tak já nemám vodu, když u sebe. Jo. Jo, díky, díky. Rychle po nich. Nemám teda speedku, no ale tak, mají poťáky. Tak to je blbý, to je blbý, to je blbý, to je blbý. Stáhneme se? Musíme to. Musíme se zřejmě na to Lulkina, 06. Jo, já jsem teď úplně tam v jo, ty dobře ty. Jo. Něčel jsem hlavu. Zapryč, rychle po něm. Sakra, jsem to uchytil. Doufám, že nás nikam nezavede. Já budu naběhnout. Já jsem špatnej. A já to dobre, dáme. Mám free hit. Dobrá, pryč furt. Použil vodu. Ty vodu. Jdola. Pěkně mě hitnul. OK, tak teď... Mám goldy. Hodně nethervartu měl, jakože fakt hodně nethervartu. Ale rychle z vody pryč, jestli máš kde postradit, tak vrátíme se na ten enchant zpátky. Jo, to bylo ideální. Jo, tak rychle zpátky. Musíš ještě potom rozsídíš itemy. Jinak dnes nevíte, tak King Center je takový hodně dobrý build UHC hráč, takže mi tady potahá, to už tak viděl, jak mi tady tahá link. A po třetí unbreaking tam na kalhotech. Aha, ty zrušil, ty jsi tady položil tady to, takže to zrušil ten 30. level. Aha. To je špatný, jak jo. Jo. Škoda, no. Jsi viděl asi tak pět věcí enchantů zbytečně na nízké level. Já taky, já jsem to vůbec nevšiml, jak jsem tady pokládal. Škoda. Jak jsme hnedka zmatkovali a šli jsme po nich, tak jsem to jen tak položil někam. Počkej, tak je, já... sorry, ještě. Tady máš jednou. Je to jo, dneska nějak nejde. Ale chceš, můžete dát sharp na střikníčku, jestli chceš. Hráči dva. Týpek před náma, jo. Get. Naplním si kyblíky vodou a jdem tam, nebo nejdem tam. Jsou tam dva totiž. Tam dva? Jsou v týmu? Já myslím si, že jo. Už tě po nás, tak už se nás všimli. Někdo horší nebo lepší? A kdyby to znám rozdíl. Vědí o nás vůbec? Já neví, bych, že... tady ten neví vůbec. Tady ten už ví. Okay. Je to laguje jak něco. Tam se, běg. Staň se. Já tě zachráním. Já se potřebuji get. Já jsem v pohodě zatím. Okay. Jde ti ho hapnu. Je dole. Nej, pěkně. Co tady ten? Jak je na tom? Okay. Nemají dobré armor, takže dáme v pohodě. Nice. Pěkně. Pěkný ping-pong jsme se s ním dali. Tak, tady mají poušny, to mě nezajímá. V podstatě mě z nás nezajímá, protože... Prostě ten diamond armor... Mám na tracky s vodou, to si beru teda, to zabavím. Jo. Ale hráči před náma. Asi trošku zaštiftoval bych, aby nevěděli, když tak je překvapíme. Nikdo tam byl, nevím jak kdo. Takovou divnou hlavu měl. Pokam se dozal, tam nevím. Modrej, takže Flushies. Speedbridge je tam, takže umí speedbridgeovat, takže nevím proč. A má tam... Fajtuje s tím, s aqua týmem. Nebo s tím týpkem z aqua týmu. Tak to kolik napnám, to bude v pohodě. Já si mám flingy. Když tak si mě vzali ode mě, tolik, ať mám nějakou šanci. Jo, nesmáš, že jsem Death Strider. Já jsem dole, já jsem se vtáhnout. OK. Jak je na tom? Já jsem plný. Já se musím vtáhnout do healovat se. Taky. Stáhni se. Jo. Má tři srdíčka má. Po něm. Healuje se. Backup, já jdu backup. Má jedna a půl. Pojď tak. Běž. Irenia, ten tým tam. Bacha, Irenia. Pojď. Došli mi voda sakra. Ty jsou dobrý jak něco, to nemám šanci. Já jsem mrtvý. What? OK. No, OK. Rip, ale tak dobrá hra to byla. Kolik jsi mě killů? Já jsem měl 3 killy. Já 2, 4. Tak 4 asi.
Tak jsme na další hře. Už tady máme trošku větší tým. Jsme se trošku rozhodli. Jsem tady ještě s Petra. Sorry. Jo, už tady máme nějaký hráč, a ještě jsem s Antisem. Takže trošku boost, bohužel tady máme pod náma tým od třech lidech, a ještě k tomu je King Zendor a FK, takže úplně krásný. A ty už to tak nějak lívnou, co koukám. A já tě asi budu následovat, protože úplně stejně cítě nejlíp. Ty utíkáš pryč? Jak jsme tam zapřed? Po mně, já jsem to skákal. Proč jsem skákal, ty chujus? Proč to skákal? Máš Depth Tinder aspoň? Já mám. Máš, tak chceš Depth 3. Tak skočíme tam, aby jsme ho sejvili. No, dobré, no. Tak nech to vodu rozlitou, bo já nemám vodu. Až tam skočíš. Jo. No, uf, to bylo těsně. Já jsem ji moment, jsem zase sebral. No, a co teď? Můžeme zdrát, protože... Ta Terky má jedna z HP, ale zdrháme, spíš asi ne. Já jdu tady do té vody. Já nemám toho Strider, ale to je docela na hovno. Ta Terky má malo hápek. Kedy, tak Petra, já jsem mrtvý, já jsem ale mrtvý asi. Nebo nejsem já, ale... já fokusnu toho Terky zezadu, jo teďka. Mám hodně malo hápek. Půjdu tady to, Petra! Počkej, já zavolu Terky. Ten typek má jedno srdíčko. Jo, mám ho, mám Terky. Nice, dobře vy. Já budu mít druhý, jo. Mamo! Asi hrajte se na mě zprávky. Já jsem dohealovaný, takže můžu trošku nahitovat, ale má full hapta. Poměli ten Vítězeslav. Antis, help. Trošku jsem ho nahitoval. Pomoc. Je by to nějaký gapli v tom? Liškne. Mám 7 gapli, když tak můžu dát, ale teď je to dostat v akci, takže... Pomoc. Pojď do něho, ještě nice kombo. Oj, jsou... Kolik má hapek je, najten hejt. Škoda, kam kdyby měl luk, takže mrtvý. Ne, on mě zablokoval do vody, sakra. Ale ten pojde dolů, Za náma jdi. Já se pokusím o ně postarat. Za náma dva jsou, utíkáme. Mamo. Dobře, ale musíme utíkat, vem věci a utíkáme. Chuj. Ty se na mě jenom jeden. Jenom jeden. Pojďte tři v jedna. Jo, ten je dole. To se ne, už. Zdrama. Vidím. A ten druhý, co je za chuje? Ty vole, strength. Tak já nemám pruty, vole, ani protože. Já taky ne, zdraje. Já musím utíkat, sakra. Utíkáme asi? Ten Zera je, jo, s dvěma, jo, má. Je po mě, asi. Ne. Utíhapnout. Dobrý, utíkáme. Tam je voda, takže my co máme Depstrander, tak nějak to zádneme a toho posledního ochráníme. Já mám, dobrý. King Zendor to lívnul? Ne, on deadnul na border. Jo, aha, tak tady. Dobrý, nejdou po nás. Já se potřebuji healovat aspoň. Pojďte, zdrahnáme tady. A trošku to sednem. To šarpe si tady farba, ale diamantová. Nemáte někdo čistý jabka, bacha, jdou po nás zbuku. Mám čistý jabka, mám 16 čistých jabek. Já právě, že strašně odbavuju u sebe. Zablokovat. Pojď mě, dělej. No, já jsem chodil, mám tady jenom jednoho, ale jsem nahitovaný jak něco. Pojď, čtyři ječek, pojďte z toho, víc ječek. Je, nemá fire aspect. Ta, Ty vole, au. Je nahitovaný. Au, já jsem asi dead. Jseš, Petr? Jsem. Rip. Já jsem neměl ten Depth Strider, já jsem nemohl zrnout prostě. Tam byl jsem do vody. Škoda. Píša, to už jsem, já už jsem mrtvý, no, asi tak nějak. Taky. Ale ten první tým byl nice, jak jsme porazili. Já už teď nějak utíkám jenom. Já tak nějak uteču maximálně tak do vody, protože oni mě se nemají Depth Strider, ale nevím, jak to vydržím potom. Protože už mám jenom dvě jabka, nejsem úplně na tom nejlíp s tím hápekmanem. Já když tak mám potom vás. Jo, tak to je dobrý, to by se hodilo. Bohužel tady už tak nějaký je bariéra. Jak otočit. Já zatím tady hantím toho jednoho. Já možná zabiju. Pojď. No, tři srdíčka, pojď ještě. Je po mně. Jeden a půl. Pomo! Nice. Ale mám málo. Jop, ten by mohl chytit ten týpek. Kdyby se tak strašně lagoval. Ano.
Pěkně, do bordu. Na půlku. Pozor. Dobrý, kašle. Tam, tam je stěna. Utíkám. Anty, zdrhej, vole, tam stěna. Dobrý, já jsem v pohodě. Dobrý, to jsme přešli nějak úplně haluzem. What? Ježišmarja, já nechápu, jak jsem... Já jsem do týpka vykombil, nechápu vůbec jak. Hele, máš nějaký... Tak jsou ty jeho věci, ale to vzít, že ho nemůžu vlastně. Chuj, máš nějaký ty jabka náhodou? Jo, já mám. Tak mi jde, já mám jenom jedno jabko, mám malo hápek. Máš nějaký toto, goldy, navíc? Mám jeden gold, což není úplně nejvíc. Aha. To je si hlavní dozít. Nějaký ty poťáky. Mám pro tebe 6 tablet navíc. Bude to stačit? Tablet bude pohatě stačit, jako Pacha. Jsem... Pozor, bodr. Užil jsem tě. Jo. Sudek. Dobrý, mám je. Fuj, to bylo těsný. Dobrý. Tak prut navíc asi nemá, že? Prut navíc nemám, bohužel. A už je tam skoro rozbitej. Tam je Skyway skáčit vám. Tipci, dva tipci. Kam, kdybyste měli luk, tak... Jdem pryč. Oni jsou, on má půl dy a půl, no. A to myslím, že jsou tam další tým. Jsi za mnou, nebo to je za mnou? Za tebou je někdo zelený. Aha, to je zelený. A za mnou to je další. Jo. Hej, tak ho hodí na Antise. Jo? Já mám... Mě to buguje. Já musím pryč. Ale kao, vy mu nic neberete to borcovi. To sakra jsem prvě položil. Já jsem dead. Chceš dead? Tak to je docela ryb, no. Užiju? Asi to přežiju, ještě. Prosím, nemáš hlavu? Nemáš hlavu, že bys ho zkusil hlavnout? Nemám. Je škoda. Protože to by si myslím, že by se šlo. Já mi dává damage něco. Já jsem sám jako jo, tak to je hezký. To je hezký, že jsem sám. Ale on jako, jde proti tobě i ten jeden typek sám. Teďka ty bys ho třeba zkusil zhodit z toho, z té skály dolů. Tak pojď do vody, prosím tě. Jo, šel do vody. Já mu nic neubírám. Tak mi doprošili poušny. Je tam už druhý a třetí. A máš za sebou border, no teďka. Tak hezký. Ještě mi tam budu blokovat, abych na to ne. Tak naděje umírá poslední, ale myslím si, že tady... Tady to je jedno. Jej, to je fair fight. Já vám blok, nevím proč. Ne, ty už mě mají jasný, ale ty už jenom trolej. By se ti je podařilo seknout do toho boldru třeba. To by šlo. My se nechali zabít. Teď je po tobě jenom jeden. No a teď, no, škoda. Já nevím, jak mám se takhle udělat, jestli... Máš proti němu jít jedna ve jedna. Proti... Šel bych, jo, okej. Fakt si, no. Jedna ve jedna, jo. Tak pojď. A full. Tak nešlo. To neměl šanci. GG. A kdy já, že bys si to udělal diabloky? Mám... Nemám. Tipci, za náma. Tři. Za náma? Jo, myslím si... Jeden full iron, nejsou moc full dia. Nice. Má jenom dia chest plate jeden. Dva mají dia chest plate. Jeden má full iron. Jdeme tam. Aha, tak. Ty vado, ten mě jde na ránu. Au. Má silný meč. Je mrtvej. Já jsem někoho zabil, ale nevím jak. Sakra, on je úplně agro tady mě, potřebuji zpátky. Dobrý. Jsou mrtvý. Tady je cheater on sebe. Dobrý. To není cheater on sebe, to je jinačí. To je flying the pigs SG-ček. Jo, to si jsme se zaměřili na jedno. Tady je tým o těch třech lidech, nebo o dvou, ale někoho tam, jsou tam tři prostě. Jo? Já už tam běžím. Tady je ovce, he? Jo, tam jsou tři lidé oranžové. Je tam žlutý tým, pojďte ke mně všichni. Ty by se mohli sundat, je tady jeden odřízlej. Mňutku, já jsem kevce. Je odřízlej? Má, počkat, proč má sakra Mojang, proč má sakra Mojang capy? Tyhle, pozor, už je to. Já trošku asi utečem, ne? Jdu, ale jsem bez poušnu. Jo, my musíme jít všichni čtyři, vole. Já tady rozložím vodu. No, to no. Já nemám ani straničku. Petra, nemáš tu straničku 3 minuty, vole? Ne, já jsem ji hodil Kingovi. Ano. Zraj. Já jsem špatný na tom. Zavají má taky ten Depth Trainer. Pozor. Je má 10.
Chápek jako. Tebě mohl chytat ten explos, já mám malo. Já tady to moc neudělám bez té straničky. Já nemám hlavně toho Death Trader, takže tady se... Já taky ne, no. Ty vole, kámo, on mi bere mega rakety. Jo, tam ten bio nic nedělá, ty vole, se mi stavím nahoru. Jo, ne, to jste, bacha. Nejmí máš kvark teď. Pomoc! Pomoc, pomoc! Pojďte, expost. Bacha, zehraj. On žere jabka jenom ten kar. Dobře, sehraj. Jsou daleko, sundej toho jednoho, Pomoc. Běžím tam. Hodně jsem ho snížil. Dostal full combo. Jo, má 5 HPek. Za ním. Tu se sundat toho expos, pozor na toho, ne, mě teďka škvark půjde po mně. Je ten expos, půjde dobře, ale... On je rychlej, celkem. Má nepřejmě drl, ale takhle... Vrati se zpátky, kamo. Teďka to tady... Daj mi kašem, kašem, ne, kašem. Tam ten Boris se staví nahoru. Pomoc, Petra! Za Andesem, pojďme za Andesem. Kašem na něj. Ale on mi bere opět raketu, kamo, já prostě... Vydržte. No, já mám jedno hápko. Vidím je. Jsou. No, já jsem Ten zeraj, nebo to ne? Takhle jeden týpek mě sundá možná. Je po mně, jsem mrtvý. Takhle to je třeba jedno, no, to je nic. Ok, jsem na to. Jej, mají čtyři, mají třeba půl, čtyři a... Kde ten expost už mám byl, ale. To si děláš srandu. Možná kdybychom... Že oni nejsou noobové a mají takhle dobré věci, tak to je strašně těžké teda. No hezký. My jsme to prohráli na ty poušně. Jo. Ten škvár má 3 srdíčka.